Já jsem pak v té době dostala od maminky lístek z Terezína a na základě toho právě to vedení té káznice zjistilo, že nemám arijský původ, že mám židovskou matku, a tak mě hned v zápětí poslali do Osvětimi. Já jsem tam jela z dozorkyní úplně sama, že jediná, a byla jsem tam prostě odevzdána potom. V tom, já jsem neměla představu přesně, o co jde, že byl to prostě koncentrační tábor Osvětim. Dostala jsem číslo, jako každý vězeň, měla jsem číslo 45 991. Odešla jsem na blok číslo 14 a nejobtížnější doba byla pro vězně těch prvních 14 dní, měsíc, tak nějak, protože ty podmínky tam byly nesmírně kruté. Já jsem měla jednu výhodu a ta byla v tom, že jsem celou dobu ve věznici, v káznici cvičila. Vaše maminka a sestra byly mezi tím, když vy jste byla v Osvětimi, byly v Terezíně? Byly ještě v Terezíně a přišli do Osvětimi s tím tragickým transportem, který přišel 8. září 1943. Já samozřejmě nevím, zda to, co já říkám, skutečně, jestli to, co jsem se dověděla, bylo pravdivé. Ale skutečnost byla, že byl postaven zcela nový tábor z dřevěných baráků, že tam byly dřevěné postele, kde stápali vězni nad sebou. A říkalo se, že to budou protekční vězni. A nám se doneslo, takové ty zprávy chodily z politického oddělení, to bylo oddělení, které mělo na starosti spoustu záležitostí v táboře takových politického charakteru, a oni se dostávali k různým zprávám, ke kterým se normální vězni nedostávali. A v těchto jejich sděleních se tvrdilo, že do toho táboru přijdou teda vězni z Terezína, za které bylo zaplaceno půl roku života nějakou dobročinnou organizací, buď ze Švýcarska nebo z nějaké takové země, což se nám zdalo teda nepředstavitelně zlé, zaplatit někomu půl roku života. Skutečně bylo tak, že oni přišli, že jim zůstalo jejich civilní oblečení, že jim neostříhali vlasy, že dokonce i děti, i starci, a všichni přišli do toho tábora, že ze začátku dokonce děti měli mléko, že tam měli školu, čili že ty podmínky byly zcela jiné, než byly v těch v ostatní části osvětimského tábora. Byla velká snaha je izolovat od všech ostatních. Do toho tábora jako velmi obtížně pouštěli teda kohokoliv zvenku anebo kohokoliv nějakého vězně z jiného tábora. Já jsem se tam jednou dostala, a sice tím, že jsem se snažila dostat se do skupiny, která tam vezla balíčky, protože oni byli první, kteří měli právo dostávat balíčky. Takže tehdy jsem se taky, sice nesetkala se sestrou, ale setkala s maminkou.